Well, we lift up the name of Jesus today. Tak vyvyšujeme meno Ježiš dnes. You may be seated. Môžete si sadnúť. It is so great to be with you in this camp meeting. Je výborne skvelé byť s vami na tomto kempe To know that God is working among you. a vedieť, že Pán pracuje medzi nami. Not just what He's doing now in the future, but what He has also done in the past. Nie len teraz, čo koná a čo bude konať, ale tiež, keď sa pozrieme aj dozadu, v minulosti. It is always great to look forward with anticipation about what God is going to do. Je vždy dobre sa pozerať s očakávaním, že čo Boh urobí, vykoná. But also I want to look at the past and give Him thanks for where He has brought us to. Ale ja sa chcem pozrieť aj do minulosti a povedať si, až potiaľ to nás priviedol Pán. Because today we are the answer to someone's praying years ago. Lebo dnes my sme odpoveď na to, čo sa niekto v minulosti modlil. What they prayed for, they may have never seen it, but you're fulfilling their prayers. Niekto sa modlil v minulosti niečo, možno sa nedožili toho, aby to videli, ale my práve teraz naplňame to, čo ich modlili. That ought to give you strength to carry on what God's asking you to do and myself as well. To by nám malo dať silu, aby sme pokračovali pracovať a to, čo nás Boh povolal. So we look to the future. Čiže pozeráme sa do budúcnosti. We're thankful for what God is doing now. A vďační sme, čo Boh koná teraz. But also look to the past and giving thanks for the prayers that have been answered. Ale pozrime sa aj do minulosti a dajme vďaku za modlitby, ktoré sú odpovedané. Now, I don't know if it's because people think I'm getting older. Ja neviem, že či tým, že si ľudia myslia, že som starší, Because I find myself referring to the songs we sang years ago. ale ja sa vždy tak vraciam na tie žalmy, ktoré sme spievali v minulosti. I like the songs we sing today. A mám rád piesne, ktoré spievame teraz. There was one song we used to sing called Count Your Blessings, Name Them One by One. Ale kedysi sme spievali takú pieseň, že spočítaj tvoje požehnanie a pomenuj ich jedno po jedno. And it will surprise you what the Lord has done. A bol by si prekvapený, čo Pán urobil pre teba. We forget many times the prayers that He answered we thought would never be answered, but He's answered those prayers. Veľakrát zabúdame na tie modlitby, ktoré On vyplnil alebo odpovedal, na ktoré sme mysleli, že nikdy nebudú odpovedané, vyplnené, a napriek tomu On to urobil. It's amazing how thus far the Lord has been speaking to us about prayer. A ja si myslím, že až potiaľ to nám Pán prehovára o tej modlitbe. Brother Martin last night brought such a great word on prayer. Brat Martin včera večer tak krásne hovoril o modlitbe. And Matt Buckland kind of tied right into that this morning. A brat Buckland sa napojil na to, to prepojil dobre. My wife is going to be coming speaking about prayer. A moja manželka príde a bude hovoriť o modlitbe. Now, they did suggest that I could take some time to speak in this session. A oni navrhli, že môžem nejaký čas vziať, rozprávať na... We'll do that tomorrow. Ale ja budem hovoriť zajtra. Because I want to give her as much time as needed. Lebo chcem jej dať čím viac času je možné. That I pray you're able to grasp or hold on to what she's saying about the value and the importance of praying. Aby ste naozaj chopili to, čo ona bude hovoriť, že aká je hodnota tej modlitby. My wife is the prayer leader for the European region. A moja manželka je taký vedúci za modlitby, čo sa týka celoeurópskej. There are various prayer initiatives that they have throughout the year that all of the region is involved in. A sú rôzne návrhy na modlitebné reťazce a podobne, ktoré oni organizujú. And some have asked, she's such a lady of prayer, what kind of drove her, what led her into that? A veľa ľudí sa jej pýtalo, že čo ťa tak hýbe, čo hýbe tebou, že si taká modlitebnička, že si tak zapojená v tej modlitbe. Well, we got married. Tak, no, my sme sa vzali, sme manželmi. And I have kept her on her knees praying. A odvtedy ona je na kolenách a modlí sa. Oh God, help him. Pane, pomôž mu. What's he doing now? To, čo robí on teraz, Pane.
So I've kind of been the source of that. Čiže ja som tým zdrojom, že ona je taká silná modlitebníčka. And I am just kidding today. She's developed an incredible prayer A life. samozrejme, žartujem, ona má výborný modlitebný život. I appreciate my wife and her willingness to be involved in this area. A veľmi si vážim to, že je ona zapojená v tejto oblasti. And it's been a key thing in your life and our lives, the importance of prayer. A dôležitosť modlitby je v našich životoch na veľkej So I'm going to ask her to come. Tak ju pozvem, aby prišla. Now I think Sister Tyr was supposed to introduce you as well. Oh, that's off now. Okay, all right. Because I don't want to override that. Že nechcel by som, že sa mi zazdalo, že sestra Tyr by mala tiež povedať niečo ohľadom, ale asi sa zmenili plány, nevadí. But I'm asking my wife to come at this time. Poprosil by som moju manželku, aby prišla. What a joy and honor to be here today. Jakou radost a privilegium mám, že jsem tady s vámi. This is our first time to Slovakia, Je to pro nás poprvé, že jsme tady u vás na Slovensku and we are enjoying it very much. a moc si to užíváme. And yes, Sister Tyr and I go back a long way. No, už máme nějakou historii se sestrou Týrovou. We were in Bible school together, Tady jsme spolu na biblické škole, so it's wonderful to be working in Europe together. takže jsme rádi, že takhle můžeme spolupracovat tady v Evropě. I'd like to speak to you today about cultivating a spirit of prayer. Dnes bych k vám chtěla mluvit na téma kultivování ducha modlitby. And as has been said, the way has been paved last night and this morning for this session. A jak už bylo řečeno, tak i to včerejší slovo, i to dnešní, tak připravilo cestu na toto téma i teď. A few points I'd like to share with you. A chtěla bych s vámi sdílet pár bodů. I don't think I have to remind you that we need to keep prayer at the forefront of everything. Myslím, že nemusím připomínat, že je potřeba opravdu tu modlitbu mít vždy na tom prvním místě, především. In my life A v mém životě and in each of our churches. a i v našich církvích. Are you known for prayer? Jste známí tím, že se modlíte? Or are you known for your beautiful clothes? Nebo jste známí tím, že nosíte jenom hezké oblečení? Your amazing music program in your church? Nebo za váš úžasný hudební program v církvi? Your beautiful building? Vaše krásné budovy? Or are you known for prayer? A nebo jste známí tím, že se modlíte? Is your church known for prayer? Je vaše církev známá tím, že se modlí? It's so important that we establish a prayer team in our church. A tak je důležité, abychom opravdu vybudovali ten modlitební tým v našich církvích. And that the Lord helps us to recognize those who have a special calling to prayer. A aby tak Bůh i ukázal ty, kdo jsou povoláni k té modlitbě. Yes, we should all pray, Ano, my bychom se všichni měli modlit, but there are those who are called to a special prayer ministry. ale pak jsou tu ti, kteří jsou speciálně povoláni k modlitbě. And let me just say to those of you that are leaders of churches, A tak mi dovolte oslovit vás, kteří vedete církve. it's very important that you have a prayer team covering you. Je velmi důležité, abyste měli modlitební tým, který vás modlitbami přikrývá. Small team, Malý tým, not a team who says, tell me all the details. ne ten tým, který vám řekne mi vždycky detaily, Just a team that when you say, I need prayer, they're praying. jenom ten malý tým, když řeknete potřebu, abyste se modlili, tak oni se budou modlit. You can count on their prayers, Můžete spoléhat na jejich modlitby, night or day, v noci ve dne, good times or bad v times. dobrých časech i těch zlých. Just this morning I messaged my team and said, please pray at this hour. Jako dnes ráno jsem poslala zprávu svému týmu, modlete se. And what a comfort to know they are praying for me right now. Another very important thing for our churches A taky je velmi důležité pro naše církve, is that we pray beyond ourselves in our own local situations. že se modlíme poza naše sbory a ty naše situace osobní. Now, how many of you have a lot to pray about? Kdo z vás má hodně věcí, za které se modlí? Yourself,
za vás samotné, your family, vaši rodinu, your church, vaši církev, your city. vaše města. We all have a lot to pray about. Máme hodně, za co se modlíme. But it's very, very important that we pray beyond ourselves. Ale je velmi důležité, abychom se modlili poza tyto věci. One time I did a little unofficial survey Jednou jsem dělala takovou průzkum of churches we were visiting, církve, kterou jsme navštívili. and I listened to the prayer request. A tak jsem naslouchala těm modlitevním žádostem. In just about every church, A v každé církvi the prayer requests were all for needs within their four walls. tak ty žádosti se týkaly vesměs jenom prozeb, které byly v té církvi dané. I didn't hear them pray for world needs. Neslyšela jsem, že by se modlili za potřeby světa. Yes, we all have lots of needs. Ano, my všichni máme mnoho potřeb. But the Lord is calling His church to pray beyond ourselves. Ale Bůh povolává svou církev, aby se modlila poza své jenom vlastní potřeby. How long has it been since you prayed for another country, other than your own? Kdy jste se vy naposled modlili za nějakou jinou zemi, než tu vaší? Have you prayed for Venezuela, where there's so much crime and corruption? Modlili jste se třeba za Venezuelu, kde je mnoho zločinů, kriminality, Where our Bible school leaders have to risk their lives just to get food for the students? kde vedoucí biblických škol riskují svůj život, aby měli jídlo pro své studenty. Have you prayed for China lately? Nebo za Čínu například. Or are you still so aggravated about COVID that you can't pray for China? Nebo se stále bojíte za ten covid, nemyslíte na nic jiného, vůbec ne na Čínu. Just yesterday I was in a prayer meeting, Včera jsem byla na takovém modlitevním setkání and the things presented just overwhelmed me. a ty potřeby nebo věci, které jsme se modlili, zasáhly mě. Do you know that there are 35 cities in our world that have over 10 million people? Je asi 35 měst, které mají více než 10 milionů obyvatel. In China alone, there are 1 million villages. V Číně je 1 milion vesnic. Does that do anything to you? Dělá to něco s vámi? The city of Tokyo has 37 million people. Tokio má 37 milionů obyvatel. That breaks my heart. A to láme mé srdce. Or am I thinking that, okay, I don't feel good today. Nebo si říkám, dnes se necítím dobře. My children need prayer. Moje děti potřebují modlitbu. My church is in a crisis. Moje církev je v krizi. I'm praying for my country. Tak se modlím za svou zemi. But what about 37 million souls in Tokyo? Ale co těch 37 milionů duší v Tokiu? We've got to get beyond ourselves. A tak proto se musíme dostat sami za sebe. And as we get beyond ourselves and give to others in prayer, A tak jak se dostaneme sami za sebe a upřednostňujeme ty druhé v modlitbě, the Lord will supply our needs. tak Bůh pak zaopatří ty naše potřeby. Give and it shall be given unto you. Dávej a bude ti dáno. So we have to give ourselves in prayer beyond ourselves. Takže musíme dávat sami sebe nejenom za nás samotné, ale poza nás. I am so thrilled that we have a European regional prayer focus every month. A jsem vděčná, že každý měsíc máme speciální modlitby za ty naše regiony. And just a few months ago, the region was praying for Bratislava. A před několika měsíci právě to zaměření bylo za Bratislavu. And to know that there is someone wanting to start a church in Bratislava just makes my day. A už jenom to, že vím, že někdo v Bratislavě, kdo chce založit církev, tak mi to dělá velmi dobře. Many prayers for Bratislava. Mnoho modliteb šlo v Bratislavě. By people who will never go there. Mnoho lidí, kteří tam nikdy nepojedou. But they're standing in faith for a church in Bratislava. A stojí ve víře za církev v Bratislavě. So it's very important that we have
regular prayer ministries and prayer leaders in our churches. Takže velice důležité, aby opravdu ta modlitba byla součástí našich církví. It has been said, if you can't say when you pray and where you pray, you probably don't pray. Bylo řečeno, že když nevíš, kdy se budeš modlit a kde se budeš modlit, tak se pravděpodobně modlit nebudeš. And it's the same for prayer ministries in a church. A to platí i pro tu službu modlitby v církvi. Do you have a specific plan and a time for prayer? Máte specifický čas a místo pro modlitbu? If not, it probably just happens whenever. Pokud ne, tak pak se asi děje prostě náhodně. But it's important we have a plan and a place. Ale je důležité mít plán a místo. And I'd like to talk to you today about prayer giftings. A dnes bych chtěla mluvit o obdarování modlitby. In Corinthians it tells us there's a variety of gifts but the same Spirit. V Korinským je řečeno, že mnoho darů, ale jeden duch. And this principle applies to prayer. A i tento princip se dá aplikovat na modlitbu. Let me tell you how this started. Tak vám řeknu, jak to celé začalo. I have a very dear friend, Mám jednu drahou přítelkyni and the moment she opens her mouth, she goes into intercession. a jakmile otevře pusu, už je v přímluvných modlitbách. And I used to listen to her and watch her, A já jsem ji tak jako poslouchala a sledovala jsem ji and I think, oh, I'm not very spiritual. a říkala jsem si, no já zase tak duchový teda nejsem. That doesn't happen to me. To se mně takhle neděje. I have times of intercession, but it's just not automatic like that. Já někdy chodím do té přímluvé modlitby, ale není takové automatické, jako to má ona, že už tam prostě hned je. And I was condemning myself. Tak jsem sama sebe odsuzovala. So it's very important that we recognize that each of us has different giftings and anointings. Tak je důležité si uvědomit, že každý z nás má jiné obdarování a pomazání. No, the second slide, please. Okay. There are different ways and giftings in prayer that people have. Jsou různé obdarování, které lidé mají v modlitbě. Sometimes these will overlap and come to the forefront in a person. Někdy se překrývají, nebo naopak se výjdou najevo. But it's important that we recognize everybody prays differently. Ale je důležité si uvědomit, že každý se modlí trochu jinak. And there are different giftings that we are given in our prayer ministry. A jsou i různé obdarování v té modlitbě. The first one První is those that are administrators. jsou ty administrátoři, organizátoři. These are those who organize prayer ministries. To jsou ti, kdo organizují tu modlitební službu. They help to teach and train others to facilitate prayer ministry. Oni pomáhají ostatní, vyučují, nějak stojí tato organizací. If I would ask my dear friend that intercedes all the time, kdybych požádala tu ženu, aby tohle neustále měla starosti, to organize a prayer trip, aby organizovala modlitební výlet, she would be totally lost. ona by byla ztracená. She couldn't do it, Ona by to nezvládla, but she sure can intercede. ale ona se umí přimlouvat. Then there are those who are prayer warriors. A pak jsou tu ti, kdo jsou takový modlitební válečníci. They're very militant in their prayers. Opravdu takový váleční bojovní v těch modlitbách. They're going to the enemy's camp and going to take back what he stole from us. Oni vlezou do toho tábora nepřítele a všechno si vezmou zpátky. They're warriors. Jsou válečníci. Then there are people who are mercy prayers. A pak jsou tu ti, kdo jsou milosrdní v modlitbách. They are moved with compassion. Oni jsou pohnuti slitováním. They empathize with people who are hurting or desperate. Sympatizují s těmi, kdo jsou různě zoufalství a zranění. Very concerned about those who are struggling. A opravdu se zajímají o ty, kdo různě bojují. They're the weepers. Jsou to ti, kteří pláčou. Very needed.
velmi zapotřebí, jsou tito lidé. Then there are the prophetic prayers. A pak jsou tu ti, kdo mají prorockou modlitbu. Those who see into the future in their praying. Ti, kdo vidí do budoucnosti ve svých modlitbách. Let's go on. Then we have the intercessors. Pak máme přímluvce, Those that are constantly reaching beyond themselves to intercede for others. jsou ti, kteří neustále právě jdou poza sami sebe a přimlouvají se za ostatní. Okay, some intercessors are not real loud in their prayers, but nevertheless they intercede deeply and effectively. Oni nemusí být nutně hlasití ve svých modlitbách, ale jsou opravdu jakoby hlubocí a efektivní v té modlitbě. Two of the greatest intercessors we have in our church in Scotland. Ve Skotsku máme dva takové opravdové přímluvce You will never hear them. a vy je nikdy neuslyšíte. They're very quiet, Jsou velmi tiší, but they are constantly interceding. ale neustále se přimlouvají. And there are some intercessors who are called to intercede for nations. A pak jsou tu i ti přímluvci, kteří jsou povoláni se přimlouvat za národy. Now, as I've already mentioned, A jak už jsem zmínila, usually intercessors are not the best organizers. ty přímluvci neumí úplně věci organizovat. Why? A proč? They're too busy praying. Protože jsou zaneprázdnění modlitbou. But oh, how we need them. Ale jak my je potřebujeme. Then we have the pastoral prayers. A pak máme takové jako pastorační modlitebníky, pastorální. Those who pray for the building up and the maturing of a congregation. To jsou ti, kdo se modlí za budovu a za to, aby ta kongregace prosperovala, rostla. They're constantly lifting up their pastor in prayer. Neustále se přimlouvají a modlí se za pastora. Then we have the apostolic prayers. Pak máme apoštolské modlitebníky. Those who pray for the miraculous, for evangelism, for reaching a city or a nation. A to jsou ti, kteří se modlí za zázraky, za evangelizaci, za získávání měst a národů. Then we have the crisis prayers. Pak máme ti, kteří se modlí v krizích. These are not necessarily the people you call on all the time. A to nebudou úplně vždycky ty lidé, které se budete obracet často, But when there's an emergency, ale když je nějaká naléhavost, they will kick in and pray and pray and pray and pray. tak oni se připojí a budou se modlit a modlit a modlit. They're crisis prayers. Oni se modlí právě v těch krizích. And then we have the travailers. A pak máme ti, kdo vytrvávají na modlitbách. This is a very intense form of intercession. A to je taková velmi intenzivní forma přímluvy. The scripture speaks of groanings that cannot be uttered. A písmo dokonce mluví o takových jakoby sténajících, úpěnlivých modlitbách, které se nedají až jako vyslovit. They totally forget themselves, give themselves intensely to prayer. Oni se opravdu intenzivně odevzdávají té modlitbě. And the best comparison is to that of a woman in childbirth. A nejlépe se to dá přirovnat k ženě, která právě rodí. Oh, how we need travailers in the church. Jak potřebujeme tyhle typy modlitebníků, kteří vytrvávají na modlitbě. But again, these are not the best organizers usually. Ale opět většinou tyto modlitebníci nejsou dobrý organizátoři. Then we need the devotional worship prayers. A pak také potřebujeme ti, kteří se jakoby modlí jako pobožné modlitby, uctívající modlitby. They just keep worshiping and keep the glory of the Lord filling the Oni se place. prostě neustále jako modlí a vyvyšují Pána, naplňují Boží slávu v té místnosti. God, I praise you, I worship you, I adore you. A si říkají, Bože, já tě vyvyšuji, já tě miluji, já tě uctívám. And they keep the presence of the Lord flowing beautifully in a church. A udržují tu Boží přítomnost proudit v těch shromážděních. Then you have the list prayers. Tak máme modlitebníky, kteří se modlí podle takového seznamu. Those that cover a wide spectrum of people and situations and nations. They just have a list they pray through. Pokrývají mnoho potřeb a mnoho věcí, že mají takový seznam pro věcí, které se modlí za lidi, za situace, za národy. And then you have the versatile strategic prayers. A pak jsou takový jakoby strategičtí modlitebníci.
These few people can pray in any aspect. A ty se mohou modlit kdykoliv. So you will become what you are most comfortable in. Tak vy se stanete těmi, kde se cítíte jako by dobře, pohodlně. Do you tend to be concerned about those who are hurting? Máte tendenci se spíše jako modlit a zajímat se za ty, kteří jsou zranění. You may be the mercy prayer. Pak jste ti, jakoby, ty milostní modlitebníci. Are you concerned about the outreach of the church? Nebo se naopak zajímáte o získávání duší. You may be the apostolic prayer. Pak jste ti apoštolští modlitebníci. Do you love to just worship God? A nebo prostě to milujete uctívat Pána. Maybe you're the devotional prayer. Pak jste takový ty pobožní modlitebníci. Are you an intense and action type person? Nebo jste spíš typem osobnosti života v intenzitě a akci. You may be the warrior prayer. Pak jste těmi bojovníky v modlitbách. Do you tend to have a lot of connections around the world and just aware of the world situations? Se zajímáte ten svět, máte mnoho vazeb spojení s lidmi ve světě. Pak jste těmi modlitebníky podle seznamu. You may be the list prayer. Pak jste těmi modlitebníky. Do you have a gift for organizing prayer ministry? A nebo se máte dát právě organizovat modlitební setkání. You may be the administrative prayer. Pak jste těmi, kdo právě organizují a administrují modlitbu. I heard a story that illustrates this. Slyšela jsem jeden příběh, který tohle ilustruje. There was a lady coming to a church dinner and she had a cake. Přišla žena na shromáždění a měla koláč dort. And she was walking into the church and she drops the cake. Vešla do církve a ten dort upustila. The mercy prayer says, "Oh, I'm so sorry. Oh, let me help you." Přiběhla ta modlitebnice, ta milosrdná, hned jakoby, a já ti pomůžu, je to milý, to se stalo. The administrative prayer says, "I'll go get another cake." Ten administrátor řekl, já skočím pro jiný dort. And the prophetic prayer says, "You better be careful or you're going to get hurt." A ten prorocký řekl, pozor, aby se nezranila. They're all needed. Všichni tyto jsou zapotřebí. But they fulfilled a different role. Ale každý z nich má jinou roli. I heard also about a lady who was in charge of prayer ministry. Taky jsem slyšela o jedné ženě, která měla na starosti právě modlitební službu. And she would receive requests in her office just to begin praying. A dostala žádost, aby se začala modlit. And she said to her secretary, "We need to pray for this need." A tak řekla své sekretářce, musíme se za tuto potřebu modlit. And she got really frustrated because the secretary would just begin worshiping God. A byla velice frustrovaná, protože ta sekretářka se začala jakoby uctívat Pána, chvála. We welcome your presence, God. You are so good. Přítomnost. And she said, "Why aren't you praying?" A ona říkala, proč se nemodlíš? But she was praying. Ale ona se modlila. She was ushering the presence of God into that room. Ona tak jakoby dovolovala Boží přítomnost, aby prostoupila. While the administrator began going down the list praying. Zatímco ona se začala modlit ty potřeby konkrétní. They were both needed. A obě byly zapotřebí. No one is more important than the other. Nikdo není více důležitý než ten druhý. Don't try to categorize who's the most spiritual. Tak se nesnažte nějak kategorizovat, kdo je více důležitý. Everyone has gifts in prayer, they just have to be identified, acknowledged, and appreciated. Každý má nějaké obdarování modlitby, jenom je potřeba je rozpoznat a vážit si jich. An effective prayer team will have all types of praying people. A ten efektivní modlitební tým bude mít všechny tyto typy modlitby přítomné. And the church needs all to accomplish what is needed in prayer. A církev potřebuje všechny tyto lidi, aby se té modlitbě zvládlo dosáhnout, čeho zapotřebí. We are one body and all flow together for effectiveness. A my jsme jedno tělo a vlastně působíme jakoby spolu, abychom byli efektivní. Okay, so we want to all appreciate one another. Chceme si opravdu jeden druhého vážit.
Every one of us here has a significant role to play in prayer. Každý z vás má opravdu velmi významnou roli, kterou může hrát v modlitbě. And it's very important that we fulfill our role and don't criticize anyone else. A je důležité, abychom opravdu naplnili tu naši vlastní roli a nekritizovali ostatní. They may not pray like you do, Oni se asi nemusí vždy modlit tak, jak se modlíte vy. but the important thing is that they're praying. Ale důležité je, že se modlí. And we recognize and appreciate everybody's prayer. A tak my si to uvědomujeme a jsme vděční za každého, kdo se modlí. So I want to encourage you today A tak vás chci povzbudit, to get a prayer team for your church. abyste opravdu budovali takovýto modlitební tým ve vašich sborech, If you don't already have one. pokud ještě žádný nemáte. Get a prayer partner, someone that you can share and pray together with. Nebo si najděte modlitebního partnera, s kterým se můžete modlit a společně se modlit. And through your praying, we can change the world. Protože skrz vaše modlitby můžeme změnit tento svět. One prayer at a time. Jedna modlitba po druhé. I have a question for you. Tak mám ještě otázku na vás. If prayer were your job, Pokud by modlitba byla vaše práce, zaměstnání, would you still be employed? byli byste stále ještě zaměstnaní? If prayer was your job, Pokud by modlitba byla vaše práce, would you still be employed? byli byste stále ještě zaměstnaní. I don't know what tomorrow holds. Nevím, co přinese zítřek, I don't know how world situations are going to turn out. ani nevím, jak se bude vyvíjet světová situace. I don't know if my family and I will remain in good health. Nevím, jestli já a moje rodina budeme mít stále dobré zdraví. I don't know if I'll live long enough to see all my grandchildren in ministry. Ani nevím, jestli budu žít dostatečně dlouho, abych viděla všechny své vnoučata, jak vstupují do služby. I don't know when the Lord is coming back. Nevím, kdy Pán se vrátí, But I do know ale vím toto. that I have been saved by the blood of Jesus. Jsem byla zachráněna, spasena beránkovou krví, I do know that our redemption draweth nigh. že naše vykoupení je blíže a blíže. I do know that the name of the Lord is a strong tower that the righteous run into. Boží jméno je takovou pevností, kam spravedliví utíkají. I do know that His word is a lamp unto my feet and a light unto my path. A vím, že Boží slovo je opravdu lampou pro mou chůzi. I do know that yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for He is with me. A že když budu údolím stínu smrti, tak se nemusím bát, protože On je se mnou. I do know that in His presence is fullness of joy. At His right hand there are pleasures forevermore. Že v jeho přítomnosti je plnost radosti. I do know that I can trust Him in all things, Brother Buckland. A vím, že mohu opravdu důvěřovat v každé situaci, bratře Bachlanda. I do know that He will never leave or forsake me. Vím, že nikdy neopustí, nikdy mě nenechá. I do know that my Redeemer lives. Vím, že můj vykupitel žije. And I do know that prayer changes things. A vím, že modlitba opravdu mění věci. There's a scripture in Numbers 14:21. A ještě jedno písmo je ve 4. Mojžíšově 14:21, That just this year has become one of my life scriptures. který se tento rok stal takovým mojím životním veršem, ročním veršem. It confused me at first. Nejprve mě trošku zmátl ten verš. But as truly as I live, all the earth shall be filled with the glory of the Lord. Slovenské přečteš. Ale akože já žijem a jako je jisté, že bude celá zem naplněná slávou Hospodinovou. How can that be? Jak se to může stát? I live in Scotland. Já žiji ve Skotsku, I don't live in South Africa. já nežiju v Jižní Africe, I don't live in Argentina. v Argentině. How can I fill the earth with the glory of the Lord? Jak já mohu naplnit zemi Boží slávou? The answer is really quite simple. Ta odpověď je opravdu velmi jednoduchá. Through my prayers Skrze mé modlitby
I can fill this earth with the glory of the Lord. Mohu naplnit tuto zemi, tento svět Boží slávou. And as long as I live, A dokud budu žít, I want my prayers to reach around this world. chci, aby mé modlitby opravdu dosahovaly po tomto světě. I want to go beyond myself and my own needs. Chci jít poza sama sebe a mé vlastní potřeby. I want to make a difference in South Africa. Protože chci udělat nějaký rozdíl pro I want to make Jižní a difference in Afriku, Argentina. pro Argentínu. I want to make a difference in China. Chci, aby se změnily ty věci v Číně. As truly as I live, A tak dokud žiji, I'm going to fill this earth with the tak glory budu of the naplňovat Lord tuto zemi Boží slávou. through my prayers. Skrze mé modlitby. And I'd like for us to stand. Tak bych ráda, abychom spolu se postavili. And I want you to envision with me A chci, abyste měli takovou vizi, si představili se mnou, that this whole floor is a giant map of the world. že tato podlaha je mapou světa. And I would like for us to get out of our seats A ráda, abychom tak jako vystoupili z těch našich míst, kde jsme. and for a few minutes, A jenom pár minut teďkon. don't pray for anything about you, your family, your city, or your country. Nemodlete se teďkon ani sami za sebe, za svou rodinu, za své sbory, za svou zemi, But just begin walking around this room praying ale pokračujte tak nějak, modlete se v této místnosti for countries as God brings them to your mind. za národy, které vám Bůh přivede na mysl. You may never go in person, Možná se tam nikdy nepodíváte, but today we're going to fill the earth with the glory of the Lord. ale my teď naplníme tento svět Boží slávy. As we prayer walk around this room, Tak jak se budeme modlit tady po této místnosti, just calling out nations to Him, povolávat různé národy na modlitbě calling out populations to Him, a různé obyvatele, and just letting His Spirit flow through us to reach those places we'll never go. dovolíme, aby Duch Svatý skrz nás opravdu promlouval a šel na ta místa, kam my se třeba nikdy nepodíváme. So in Jesus' name, let's get beyond ourselves and let's just begin walking. Ve jménu Ježíše pojďme se modlit a pojďme I'll be honest with you, this part of our region really burdens me. Tato část vlastně toho regionu mě velmi zasahuje v srdci. There are more countries in this part of our region that don't have a UPC apostolic witness than any other part. Protože v tomto regionu je opravdu mnoho zemí, kde není ta apoštolská církev. Brother Patterson, why don't you come up here? Pozvala bratra Petrska. We're gonna pray for him as the leader. A budeme se modlit za něj jako vedoucího. Help me if I'm wrong here, but we've got Slovenia, Pomožte mi, já myslím, že máme Slovinsko, Kosovo, Kosovo, Bosnia, Bosna a Herzegovina, Hercegovina, Macedonia, Makedonie and Montenegro. a Černá Hora. Is that right? Yes. Okay, those are the ones. And I would like, you're gonna know these countries better than I do even. But I want us to just pray that God will send laborers. Brother Patterson, you come here, some of you brethren, get around him and just lift his hands as he leads this area. But let's pray that these places, Slovenia, Montenegro. Next year, we're going to be featuring these countries in our region in our monthly focus that don't have the UPC work. A příští rok bychom se chtěli zaměřit právě v modlitbě za tyto národy, kde ještě není církev. But let's bring it even closer to home now. Ale pojďme ještě blíže k domovu. We have numerous countries represented here. Tady nás vlastně představujeme několik národů hned. Let's begin calling out places in your country, whether they're cities, towns, villages, places in your country that need a church. Pojďme se modlit za ta města, vesnice ve vašich zemích, kde je potřeba, aby byla církev. You know the places better than I do. Vy to víte mnohem lépe než já. So let's begin praying. Pojďme Oh se God. modlit. Name of the Lord Jesus. Thank you, Sister Kelly. Ďakujeme, sestra Kelly.
for that encouraging, powerful word. za toto slovo, ktoré nás povzbudilo. This is what Pentecost every day is like. O tomto sú je deň, každý deň letnice. If you read your Bible, Ak si čítate vašu Bibliu, we have read last night Acts 2. a včera sme si čítali zo skutkov 2. kapitoly, Bible says they were in one accord. v Biblii je napísané, že boli jednomyselní. They all agreed together. Zosúladili sa spoločne, About 120 of them in that upper room. asi tak 120 ľudí v tej hornej izbe, And they began to pray. a začali sa modliť. And if you read just a few chapters later, A ak čítame ďalšie kapitole, they turned their world upside down. oni obrátili What was the difference? ten rozdiel bol, They were praying. že sa modlili. They were praying church. Bola to modlitebná cirkev. They were reaching out all around. Oni zasahovali všade dookola. Everywhere they could go, Kdekoľvek mohli ísť, they took this gospel. oni toto evanjelium niesli. So let's pray, church. Takže modlíme sa, cirkev. Let's pray. Modlíme sa. Pentecost every day. Letnice každý deň. Not too long ago I preached. Nedávno som kázal, We're not Christians only on Sunday. nie sme kresťanmi len v nedeľu. We're Christians on Monday, Sme kresťanmi aj v pondelok, on Tuesday, v útorok, on Wednesday, v stredu, on Thursday, štvrtok, on Friday, piatok and then Saturday. a potom aj sobotu. Even when we go to the beach, Aj keď ideme na pláž, when we go on vacations, keď ideme na dovolenku, I am a Christian. ja som kresťan. Let's pray, church. Modlíme sa, cirkev. The Lord is on your side. Pán je na našej strane. As we have heard the word, Ako sme počuli to slovo, the glory of the Lord fill the earth. sláva Hospodinova náplní zem. Why? Prečo? Somebody was praying. Niekto sa modlil. So let's just raise our hands once again. Poďme ešte raz pozdvihnúť naše ruky. Just praise the Lord.